klubu leteckých modelářů v Brně. Třeba. To taky neumím. Takzvaný nožový let. Nemám ani s čím lítat. Osou našeho letiště. A teď, když jsem lítal, tak musím říct, že jsem byl vyklepaný celkem slušně. A v opačném směru. Tak musí být jináčí výchylky na ten dávaný, že jo? A směrovka plocha, směrovky, která jsou každý taky to tady. Trup, taky jo, ten hraje roli. Když ho uspěje, tak ani neumí. Tam prodává Zamáváním křídel se s námi pilot pravděpodobně loučí.